Stíhatel, tajemný balík CZ. No teďka jsem si myslel, že je to navigace. Počkej, jdu naproti tobě. Nestůj u toho tak blízko, možná ti to něco udělá. Tam je to nějak moc. To je za píčovinu. Co tam je? Počkej, si mi až prdele, ty jsi prostě objednala nějaký balík a oni tam něco nabalili, jo. Máme tu hrníčky pro zamilované. To je oh. Máme tu ten, prosím vás, to vám ukážu. Co to je? To je samurajský ten. Jo, to... Takhle si vezmeš do ruky, sundáš a můžeš, jo. To je jako místo kapesního nožky, víš, to máš takhle na pásku zavěšený. Ty vole, no to mě poser. Ty vole, to si bojím vyndat. Ty vole, tak pozor, tohle to je i pravítko. A to je asi pravítko na můj velikost, ty vole. Jo, protože, jo, počkej, to není pravítko asi, já nevím, co to je. Jo, to je taky to univerzální. Můžeme říct univerzální na co? Tam to není napsaný. Stainless steel. A takže počkej, jednička, kde je jednička, vůbec nevidím jedničku. Tady máš otvírák. Knife edge, co je knife edge? Aha, jasný, chápu. Tak pojď dál. Počkej, já si musím přečíst. No nějaký screwdriver, rules, no aha, to je asi pravítko. No tak to vůbec nevím teda jako holky. A tady to nejdůležitější, tady máš na poutko, na klíče, kdyby si to chtěla dát. Do píči. Látko, můžeš mi prozradit, kolik tě tohle to stálo, prosím tě? Mě to velmi zajímalo. A to jako si vybrala prostě balíček L, S, M, nebo prostě... Přesně, ty to znáš tu službu? No jasně. Znáš nebo ne? Ne. Takže tady je možná jedna užitečná věc, kterou vidím. Chceš kratka z rukavicí. Neke. Docela začínám uvažovat o tom, že jsi to vybírala opravdu skutečně ty. Blbečku. No vidíš, aspoň něco užitečného. V léče je dobrý, ne? Takhle na jaře, když ti to přijde. A tady máme další. No tak tohle to škoda, že jsem neměl v hotelu Century. To bychom jako trošku natáčeli jiný videa tam. Tohle to jako pozor, to je velká věc. Víš co to je? To jako pozor, to si něco nakrájíš, podebereš to a takhle to rovnou bereš a dáváš někam. Chápeš? Nakrájíš, to je prkínko, nakrájíš si to na tom, pak to vemeš a hodíš to tam. Dobrý, a když chceš napácat někomu na prdel, tak ho taky tím vemeš. Jenom si to musí trošku ještě povohybat a je to. Už to zničil. Ale prd, musíš to povohybat. Víš, aby to takhle. Tak. No. Tak. No to je všechno, jo. Tak za 5 je dobrý, ne? Kež by za 500. Jestli stálo víc. Tak pa.